Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u pravidelného týdenního zpravodajství Strakonické televize. Ve Strakonické nemocnici dokončili zateplení vstupní budovy. Na úklidu v přírodní rezervaci Kuřidlo se podílely celé rodiny i s dětmi. Porota rozhodla o vítězných fotografiích fotosoutěže Žena Strakonice 2015. Ve Strakonické nemocnici postupně zateplují jednotlivé nemocniční budovy, aby snížili jejich energetickou náročnost. Ve Strakonické nemocnici dokončili kompletní zateplení a rekonstrukci pláště vstupní budovy s hlavním vjezdem do nemocničního areálu. Touto stavební akcí završili již třetí etapu projektu snížení energetické náročnosti objektů nemocnice. Vylepšení této budovy, především jeho zateplení a výměnu oken, dveří, jsme financovali částkou 4,9 milionů. Z toho ovšem 1,1 milionu se podílel Státní fond životního prostředí, 600 tisíc Jihočeský kraj a zbytek byly vlastní zdroje nemocnice. Zateplení vstupní budovy s vrátnicí, ale také s telefonní ústřednou, lékařskou knihovnou, počítačovou učebnou a vzdělávacím centrem využívaným lékaři a dalším zdravotnickým i nezdravotnickým personálem všech 8 jihočeských nemocnic přispívá rovněž ke zlepšení estetické úrovně areálu. V zateplování dalších objektů chce management nemocnice pokračovat. Co se týče zateplování objektů, ještě jsme neskončili. Hodláme zateplovat objekt lékárny, což je vlastně veřejnosti, jak bych řekl, známá budova, ta žlutá u pěšího vchodu pod názvem zubní poliklinika. Tak tam určitě chceme zateplovat a vyměňovat okna a plus jeden bytový dům chceme opravit a zateplit. Ve Strakonické nemocnici pavilonového typu je ročně hospitalizováno okolo 14 000 pacientů. Lékaři zde provedou přibližně 5 000 operačních zákroků, téměř 130 000 ambulantních vyšetření i léčebných zákroků a přes 7 000 hemodialýz. V nemocnici pracuje asi 560 zaměstnanců, z toho stovka lékařů. Podzimní úklid přírodní rezervace Kuřidlo ve strakonické městské části Habeš se uskutečnil v rámci mezinárodní kampaně Uklidíme svět. Všichni, kterým se nelíbí odpadky pohozené v přírodě, měli možnost podílet se na podzimním úklidu ve Strakonicích. Již tradiční úklid se konal na vrchu Kuřidlo a jeho těsné blízkosti. Pořádáme vlastně tyhle úklidové akce v rámci mezinárodní kampaně Uklidíme svět, která se snaží na různých místech, nejen v České republice, uspořádávat vlastně takovýhle úklidové akce pro širokou veřejnost. Kampaň Uklidíme svět má za cíl zbavit okolí odpadků a přispět tak ke zlepšení společného životního prostředí. Každý z účastníků dostal k dispozici pracovní náčiní, zejména pak rukavice, které měly zabránit případnému zranění. V lese toho můžeme najít skutečně hodně. Dneska jsme třeba našli madraci z postele a pak takový ty klasiky jako pneumatiky z aut a tak podobně. Úklidové akce se zúčastnili nejen jednotlivci, ale i celé rodiny s dětmi. Děti si tak mohly svým aktivním přístupem k úklidu odpadu vštípit pozitivní vztah k životnímu prostředí, který je obklopuje. Po úklidové akci čekalo účastníky malé občerstvení a posezení u ohně. Mimořádné ohlasy na výstavu slavného amerického fotoreportéra Steva McCurryho v prostorách Strakonického hradu pořadatele těší a proto prodlužují otevírací dobu v obou výstavních síních. Velkoformátové fotografie jsou k vidění v rytířském sále a v sále u Kata ještě do 31. října. O výstavu fotografa Steva McCurryho je opravdu obrovský zájem. My jsme velice potěšeni návštěvností této výstavy a proto se také Městské kulturní středisko rozhodlo o prodloužení otevírací doby v pracovních dnech až do 19. hodiny. Za zmínku stojí také film, který promítáme v Maltéském sále, kde sám autor Steve McCurry vypráví jednotlivé příběhy o svých fotografiích, jak vznikly. Je to opravdu velice zajímavé a doporučuji tento film zhlédnout ještě před samotnou výstavou. A také děkujeme velice za krásné ohlasy, které nám píšete do návštěvní knihy, kterými jsme velice potěšeni.
Tuto reportáž bych chtěla využít k tomu, abych ještě jednou všechny pozvala na tuto opravdu výjimečnou výstavu, která potrvá až do konce října v sálech Strakonického hradu. Ještě neskončila výstava světoznámého amerického fotoreportéra a již je v plném proudu příprava 15. ročníku Mezinárodního fotografického bienále Žena Woman Strakonice 2015. Chtělo by se říci, že se Strakonice stávají městem fotografie. Letošní 15. ročník Mezinárodního fotografického bienále Žena Woman Strakonice 2015 přináší dvě důležité změny. První se týká přijímání fotografií do soutěže už jenom v elektronické podobě a druhá soutěžních kategorií. 15. ročník má nově udělané kategorie, oproti minulým ročníkům má nově kategorie akt, žena, volná černobílá a volná barevná. Do 15. ročníku fotografického bienále ve Strakonicích přišlo celkem 2528 soutěžních snímků, a to od 219 autorů ze 47 zemí světa. Tříčlenná porota, která zasedala nedaleko Strakonic ve druhém říjnovém víkendu, určitě neměla lehkou práci. Ono je v podstatě kvalita, samozřejmě, když účastní nějaký mezinárodní soutěže celý svět, tak to je úplně něco jiného, než soutěži v rámci jednoho státu. Ku podivu podle zkušeného porotce a fotografa Garika Avanasiana se účastní mezinárodních soutěží jen málo dobrých autorů. Čeští fotografové by se proto vůbec nemuseli bát je více obesílat. Hodně lidí říká, no jo, já budu posílat na mezinárodní soutěž, jako jo, to nebudu úspěšný. A já říkám, kdybych věděli, co tam posílají, tak posílali by. Možná i byli by úspěšnější než kdokoliv. Faktem je, že tam velmi malý procento dobrých autorů, bohužel. Nicméně na 15. jubilejní ročník Mezinárodního bienále přišlo do Strakonic velké množství fotografií z celého světa a tak pro výstavu v prostorách Strakonického hradu mohla porota vybírat jen kvalitní fotografie. Takže máme dobré autory a já myslím, že Strakonice bude se jim líbit výstava. Souhlasí s ním i porotce Josef Dany, který v roce 2013 získal na ženě zlatou medaili Mezinárodní federace fotografického umění za snímek Vendulka. Co se týče kvality fotografií, můžu říct, že oproti předešlému ročníku došlo k zlepšení. Ta kvalita je prostě na dobré úrovni, určitě se máte na co těšit, uvidíte nádherné fotografie. Podobný názor zazněl od polské porotkyně. Otřímali jsme různé práce o různé jakosti. Kvalita fotografií je různá. Obdrželi jsme do soutěže fotografie různé kvality. Po zhlédnutí a vybrání těch nejlepších si myslím, že ty, co byly oceněny v soutěži, jsou na velmi vysoké úrovni. Jsou naprawdę bardzo dobrej jakości i konkurs jest na wysokim poziomie. Ještě před verdiktem poroty byl z úrovní došlých fotografií spokojen také pořadatel letošního 15. ročníku, fotograf Petr Strbačka. Nejlepší snímky, které dnes porota vybere, veřejnost může zhlédnout na výstavě, která bude probíhat na Strakonickém hradě od 5. prosince 2015 do 30. ledna 2016. A vernisáž proběhne v době vánočních trhů na Strakonickém hradě 5. prosince o 14 hodin. Nakonec tříčlenná porota jubilejního 15. ročníku Mezinárodního fotografického bienále Žena Woman Strakonice 2015 vybrala po dvoudenní úmorné práci z více než 2000 fotografií následující vítězné snímky. Grand Prix města Strakonice Isolde Steinleiboldová z Německa. Mezinárodní federace fotografického umění ocenila jako nejlepšího autora Raul Villalbu z Argentíny. V kategorii žena získali nejvyšší ocenění Isolde Steinleiboldová z Německa, Eduard Tevozov z Ruska a Benny Ritter z Dánska. V kategorii akt Saša Preradovic ze Srbska, Isolde Steinleiboldová z Německa a Dmitry Chastikov z Ruska. V kategorii otevřená černobílá fotografie Paul Reidy z Irska, Veronika Otepková ze Slovenska a Trond M. Skaret z Norska. V kategorii otevřená barevná fotografie Atlas Ven z Norska,
Benny Ritter z Dánska a Trond M. Skaret z Norska. Letošní 15. ročník Mezinárodního fotografického bienále Žena Woman Strakonice 2015 připravuje pořádající společnost Phototrade pod záštitou města Strakonice a městského kulturního střediska. Záštitu nad ním převzaly také Mezinárodní federace fotografického umění, Mezinárodní asociace uměleckých fotografů a Česká federace fotografického umění. Vánoční soutěž už je tady. Městské informační centrum ve Strakonicích vyhlásilo 13. ročník výtvarné vánoční soutěže pro všechny věkové kategorie na téma Zvířátka v zimě. Termín odevzdání prací je 6. listopadu. Hlasovat bude možné od 9. do 20. listopadu. Na autory nejzdařilejších výtvarných děl čekají jako obvykle odměny. A pojďme ke sportu. Florbalový tým FBC Strakonice pod vedením hrajícího trenéra Marka Jiříka podlehl na domácím hřišti týmu Hurikán Karlovy Vary. Utkání bylo od počátku velice aktivní na obou stranách. Strakoničtí hráči A týmu vkročili do zápasu na domácí půdě úspěšně, když hned na začátku utkání střelili první branku zásluhou Staňka. Protihráčům se podařilo vyrovnat až ke konci první třetiny. V první polovině druhé třetiny domácí inkasovali další branku, na kterou však dokázali hbitě odpovědět hned dvěma góly v krátkém časovém horizontu. Během druhé třetiny se tak strakoničtí hráči dostali do vedení a poslední třetina zápasu se rozehrávala za stavu 3-2 pro strakonický tým. Zápas byl po celou dobu velice vyrovnaný a slibné šance byly na obou stranách. Až ke konci utkání domácímu týmu nestačil dech na soupeře. Ačkoliv strakoničtí dali v poslední třetině také branku, hosté pod vedením trenéra Miroslava Závory byli v závěru utkání jednoznačně silnější. Protihráčům se po přesných střelách Macka a kapitána týmu Gasparika podařilo obrátit průběh zápasu a pojistit si vítězství. Výsledná bilance zápasu byla 6-4 pro Karlovy Vary. Pro hráče Strakonic je to tedy druhá prohra v řadě. Tak rozhodli asi jednoduchý věci, kdy jsme prostě byli nedůslední ve obraně, dostali jsme laciný góly a z toho pramení prostě naše momentální prohry. My jsme prohráli druhý zápas v řadě a je to nezvyklá věc, dá se říct, po těch třech sezónách, ale ne, ten tým musí začít šlapat, zatím nám vůbec nic nesedí. Nemáme pořádně sehraný lajny, je v tom strašný guláš, ale doufám, že brzo přijdou výsledky. Jako. Takže dnešní zápas jsme měli rozhodnout ve druhé třetině, kdy jsme neproměnili řadu šancí. Soupeř bohužel všechno trestal a my jsme nedali žádný góly. Třetí třetina se vyvíjela pro nás v prospěch, dokázali jsme být už lepší, dokázali jsme se dostat do tempa a zkušenosti rozhodly naše vítězství. Další utkání čeká strakonické florbalisty v Turnově. A to je ze zpravodajského bloku Strakonické televize vše. Na závěr mi dovolte, abych vás pozvala na vzpomínkovou akci u příležitosti vzniku samostatného československého státu v roce 1918. Tuto významnou událost v českých dějinách si ve Strakonicích připomeneme 28. října od 14 hodin před hřbitovem svatého Václava u pomníku obětem války.